Ahoj, tady Tommy Bar, zdravím vás na kanále Tommy Bar 0904. Vítám vás při dalším tréninku a je to skupina GVDIS a samozřejmě Czech Air v čele s Pítem. Typolovi to spadlo, oh my god, takže jsem se vysekal zbytečně, to mě ovšem velice mrzí. No, tak, to je blbý. Máme tady Techyho, podíváme se rychle na soupisku. Jednomu od nich to spadlo, Typolitan a Šade. Tak asi se nebude pokračovat, uvidíme. Necháme to, budeme natáčet dál. Soupiska od kluků, od Píta, tak máme, vidíte sami, především jsou tady Focke-Wulfy 190, z menší části 50 jedniček a 2 Illusiony. Kluci odpověděli s převahou P50 jedniček, dvou japonských Zer a Lavočka a dole ještě Říman, který lítá s jakem jen 1M a dole máme také 2 Illusiony. Tak pojďme se podívat, jak to tady bude probíhat. Dole už vidím, jo, to je jasně, to byl ten nepřihlášený, ano. Tak já doufám, že se kluci dohodli s tím, že na sebe ještě nebudou útočit až za chvíli. Uvidíme, nějakým záhadným způsobem mě vypadl zvuk teď. Dobrý, tak budeme zatím sledovat Blade'a, který je zřejmě ve skupině s Javem a s Techym. A tamhle už vidíme první kluky od Czech Airu, Matěj, Pete, Dare, Fošna, David, Mike Dean, Kejml. S Kejmla jsem lítal, ty mě tam sundali, akorát, že oni měli šestky a já měl bohužel Bufajtera, tak ty mě samozřejmě těžce zhmotnili, nevadí. Tak, pojďme se podívat, jak bude probíhat tenhle ten zápas a budeme se na to dívat z pohledu Blade'a. Vidíte sami, že je to víceméně na férovku, tady mají 190 obrovskou palebnou převahu, pokud se samozřejmě trefí, tak 190 má šílenou výbavu v tomto směru, samozřejmě méně ohebná, i když v tomhle případě musím se přiznat, že Mike udělal vynikající uhybný manévr, to zase jako jedna z mála dobrých věcí, co jsem viděl se 190, opravdu fantastický výkrut udělal, oh! Tak Blade právě dostal od 190, jak jsem zmiňoval, fantastickou řachu, stává se. Tady máme Javo, jak říkám, vypadl mě zvuk, čili budeme pokračovat bez zvuku, já myslím, že to nikomu vadit snad nebude. Za Javem se zavěsila F4U, to je Korsár s Kejmlem. Kejml je výborný pilot podle všeho, protože ten svůj Korsár ovládá velice dobře, visí výborně, dobrý úhybný manévr. Javo se snažil natáhnout na sebe, ale nepodařilo se mu to. Tak co teďkon, jak provede ten útok? Velice pěkně ubral určitě půlku Davidovi. Doufám, že mu nekazím jméno, když tak, tak se omlouvám. Zkusíme si přikliknout na někoho jiného. Techy nám uvízl v záběru, v závěsu za 190. 190 mám opravdu moc rád, je to bezvadný letadlo, bohužel to není příliš ohebné letadlo na nějaké souboje, je to opravdu na průlet a pryč. Tady, jak se zdá, kluci z Czech Airu, oh, nádherný záběr se mi podařil, jak Techy sundal fantasticky právě 51 s Davidovou, no, stane se, nedá se nic dělat. Pojďme se dívat dál. Fošna je v závěsu za Javem a kropí ho velice pěkně. Teď se za něj zavěsil Techy, to je nesmírně šikovný pilot. Uvidíme, jak se mu podaří odrazit útok. Nádherně, nádherně, nádherně se kroutěj. Je to krásný pohled, musím se přiznat. Sami vidíte, že ten terén není tak špatný, jak se tady vždycky říká. Naopak, myslím si, že tady ta krajina je velice povedená a v tomto směru Wargaming vodil poměrně solidní práci. Tak, první kolo máme za sebou, zvítězili kluci z klanu GVDIS, popřejme jim, výborná práce, uvidíme co v další bitvě. Tak, máme zde druhou bitvu mezi skupinou Czech Air a GVDIS, tentokrát z pohledu druhé skupiny
a zaměříme se zde na hráče Fošnu, který létá taky s P-51 typ A. A budeme se dívat zatím, jak kluci z Czech Airu zvolí taktiku. Sami vidíte, že P-51 stoupá velice, velice ochotně. Podíváme se ještě na další, protože vím, že kluci, ano, na tohle jsem byl zvědav. 190. Sami vidíte, že mají odlehčenou, čili má pouze dva kanóny ráže 20 a dva, tuším, že tam má 13,2 mm kulomety. Tady máme Yetiho s jeho šturmovikem, zde předpokládám, že bude Matěj. Matěj má v plné verzi, sami vidíte, 4 kanóny ráže 20 a dva kulomety ráže 13,2 v čumáku. Tak zaměříme se tady na Matěje, protože myslím si, že se 190, který je dosti rozporuplný letoun, tak uvidíme, jak se zadaří. Kluci vystřelili rakety, to bylo dost ostrý. Škoda, promáchl to Matěj, nicméně nevadí. Myslím si, že pokud má rychlost, tak velice rychle udělá otočku směrem dolů a do chumlu a zkusí ještě jednou trefit Vláďu, to jsem zvědav, jestli se mu zadaří. Ano, dobré, velmi dobrá dávka se mu podařila. Zero, to si myslím, že nádherně se vyhnul Cassius. Wow, velice pěkně, ano, Matěj to dělá naprosto perfektně, vidíte sami, že si odletí od skupiny a následně nabere rychlost a znovu do toho chumáče a vybere si oběť, jedno víceméně jakou, ale hlavně nějakou a Matěj si zase vybírá Cassiuse znovu. A tentokrát se mu zadařilo velice pěkně. To se musí nechat, že Matěj tentokrát to vysvěl velice dobře, pochvala velká. To byl velice pěkný výkon. A schválně, tak, znovu. A tentokrát nevím, ale zvolil stoupání. Není to samozřejmě nejhorší, měl by se otočit a pronásledovat Steel Jamese, který, ne, tak rozhodl se jinak, nevadí. Okolo něj nevidím nikoho. Zatím je to velice, velice vyrovnaný, i když kluci z Czech Airu mají výškovou převahu a snášejí se dolů. Vidíte sami, že je to velmi, velice dobrá taktika mít výškovou převahu i v arkádovém boji. Ve své podstatě rozhoduje výška. Dobře. Z dálky na lavočku pětku a teď Steel Jamese. Myslím si, že Steel James bude úspěšný. Ne. Není, naopak dostal se pod těžkou palbu Matěje a ten mu teda dává těžkou, dobře se vyhnul Steel James, velmi dobře, ale Matěj udělal svou práci velice dobře. Myslím si, že kluci z Gavirays už pomalu, ale jistě ztrácejí svoji výhodu. Czech Air už slétl dolů a boj se nám přenesl do, viděli jsme krásný sestřel, kdy Steel James sundal Focke-Wulfa. Velice přesnou dávkou, zaměříme se na Blade'a tamhle, ne, tak nic, na Steel Jamese, na Jamese, ano. Je kousek od něj, čili jakmile se trefí, tak opravdu ty kanóny párají úplně šíleným způsobem. Kluci se z Gavirays dostali pod veliký, velký tlak. Steel James. Velká škoda. Sami jste viděli, že se 190 lze letat velice, velice dobře, právě tím stylem udeř a uteč. Žádné velké zatáčení se nesmí konat. A teď se podíváme na Joe Kajtena a SVK 401, na Mikyho. Jak se jim povede? No, myslím si, že ne moc dobře, protože Focke-Wulfy mají obrovskou palebnou sílu, což je 290 plné naloží. A Matěj, dobrý, skvěle. Vybral to. Sami vidíte, že kluci lítají s Illusionem a spíš jako se stíhačkou. Ono to asi jde, pokud máte proti sobě jednoho, ale mít proti sobě pět lidí. Tak, Matěj sundal Joa a nyní přiletají další členové klanu Gavirays a je to Riemann a Shaity, jenomže mají velkou nevýhodu. Dojeli na to, že mají lehká letadla, sice obratná pravda, ale velice lehká. Teď dostal ale těžkou ránu Shaity. Opravdu to se na něj sneslo. No, myslím si, bohužel, že už to Javo, myslím si, že ještě Tekis byl. Ano,
že už to kluci bohužel neotočí, i když mají oba dva výškové stíhače. A paket lost. Je to problém této hry. Přenesme se ještě rychle na Píta, na jeho krásnou 51 Ačko. Pro nás sleduje Java. Mrzí mě ten zvuk, já se omlouvám, není to moje vina, to je nějaký prostě bordel tady u VGčka. Slyšíte sami, že výbuchy jsou slyšet, zvuky motorů ne, nevím čím to je, nechápu to. Tak, zpátky na Matěje, který má nad sebou určitě někde ještě Tekyho, který tady bojuje s Pítem. Teky zdá se, že se zaměřil na Píta. Pítovi zbylo už jenom 19. No, Teky je výborný pilot, to se mu musí přiznat, ovšem ani Pít není žádný ořezávátko, takže jak vidíte, dobře se zavěsil, ještě kousíček, velmi pěkně, Teky se vyhnul, velice dobře, ale jak říkám, P51 už dávno není tak nepřekonatelný letadlo, jak to bývalo za otevřené bety, tam bohužel, Teky zvolil sudovité výkruty a zadařilo se mu to velice pěkně. Pít odpovídá stoupavým výkrutem, následním obratem dolů a tak nakonec se nezadařil. Kluci zatím tady zdá se střílí cíle, ano. Matěj nastoupal si zcela správně a pronásleduje Tekyho. Ve střemhlavém letu, myslím si, 190 je mnohem rychlejší, jak právě Tekyho letoun, P51 Ačko, a samozřejmě ta palebná stíla, pokud se Matěj trefí, byť dvouma granátama ráže 20, tak zkrátka dobře tu 51 sundá. Teď ještě jenom se nesrazit, zdá se, že ne. Velmi dobře. Tak přátelé, viděli jsme opravdu velice povedenou bitku, zvítězil tým Czech Air, tímto jim samozřejmě blahopřeju, viděli jsme mnoho krásných soubojů, doufám, že v další bitvě to bude podobné. Máme zde další hru, pořadí třetí, stále ještě souboj mezi klanem Czech Air a GVDIS. Můj povinnost je pochopitelně se zbořit, takže střemhlavým letem rychle dolů, aby jsme si mohli něco natočit. Tak krásný, opravdu krásný. Tak zaměříme se tady na lavočku pětku. Předtím jsem se zaměřil na úplně... Ach, shit. Je ty tu není. Tak, nevadí. Snad to nebude až tolik vadit. Zaměříme se na lavočku pětku, je to na šestém týru. Lavočka je určena opravdu do středních výšek, to znamená nejvýše, co si myslím, tak 2 kilometry. Pak už je z ní opravdu lenivá potvora, která ani neletí pořádně dopředu, spíš mi přijde, že to občas souvá. Je to určeno do těch středních a nižších výšek. Já osobně jsem si lavočku velice oblíbil, mám ji v konfiguraci úplně stejnou jako tady Mato, a to znamená 3 kanóny, ráže 20 a samozřejmě ten nejlepší drak. A motory, pochopitelně. Na začátek ty motory, to je bída a utrpení, musím se přiznat, hrozně mě to vadilo. Podíváme se rychle ještě na Cassiuse, ten má krásně vymazlený zero. Asi jsem něco prošvihnul, šajty, tady je SVK 401, to jsou šturmoviky, zřejmě, ano, tady je Joe, ještě se překlikneme na Římana a už konečně nám naskočil i zvuk motoru, haleluja. Tak, jak říkám, je to trošku neštěstí v této hře, že nám, Vláďa to odnesl, wow, tak to mě mrzí, že jsem se ani nedíval, jak to tam dopadlo s Vláďou. Ale zřejmě ta černá stopa, jak vidíte tamhle, tak to je právě vrak Vládi. Mrzí mě to, nevadí. Ani jsem se k němu nedostal, to mě mrzí. I takové věci se bohužel stávají. Tak tady vidíte Římana s jeho jakem jedničkou M-ko. Má to ve výzbroji 2 kulomety ráže 12,7 v čumáku a ještě samozřejmě kanon v hřídeli motoru ráže 20 mm. Je to opravdu velice rychle střílející kanon, sice se přehřívá, nicméně ta přesnost palby, když se podíváte na ten čumák, je velice, velice dobrá.
Já se pokusím najít nějakou, nějakou bitku. Ale zdá se, že... Tady mají kluci v prádle standu. Velice hezky se standa snaží sundat Shaityho a jeho Zero. Samozřejmě, pokud se Illusion trefí se svýma hroznýma kanónama, tak má vysokou šanci, že se to standovi podaří. No, nicméně Zero je pochopitelně velice obratný. A myslím si, že standard nemá moc šancí. Nevadí. Přenesme se dál, tam, kde se něco děje, pardon. Tady je Mato, zdá se, že už po něm někdo jde. A je to Kejml, ano, Kejml 14 na jeho nádherným F4U. Ze zhora se snaží Pít na jeho 51 a... Vynikající zásah. Zde máme Java, dělá výčkové krytí, druhé skupině zřejmě jsou GVDIS rozdělení na dvě grupy, jak je vidět, a snaží se... nevím, jestli udělali dobře, protože kluci z Czech Airu velice, velice, velice vyhrávají a nevypadá to nějak dobře. Uvidíme, co vymyslí Javo, podívám se rychle na soupisku, co vymyslí Shaity, Javo, Teki, Joe, ty jsou kluci na Illusionech, tak to se obávám, no, no, no. Naši kluci sice srazili oba dva ty bitevníky, čili by to měli... Wow. To byl jisto jistě, ano. Bomba, která byla schozena, teď ještě další doufám, že nedostane Java, to by mě velice mrzelo. Po Javovi šel P51, ale odpoutala se. Tady vidíme nádherný souboj. Aj Joe to odskáče s plnou parádou. Ano, Fošna ho zlikvidoval. Teď krásně Javo sundal nádherným průletem jednu 190. Nicméně obávám se, že už je zase rozhodnuto. Ta druhá hra se opravdu povedla Czech Airu a zdá se, že budou následovat i další. Javo utíká se čmůže mezi skály. Je to dobrá taktika, protože samozřejmě tady, pokud bude kroutit se, tak je možný, že se někdo buď srazí nebo narazí do skály, ale každopádně míří nad svoji základnu a chce GVDIS vyhrát to na nadvládu, jak se zdá, a zdá se, že se jim to daří. No, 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 Javo. Tak teďkon to bylo pravda chudičké na sestřeli, omlouvám se, nebyl jsem ve správném okamžiku na správném místě. Budu muset příště si vybrat, když to řeknu, lepší místo. Bohužel, stane se. Takže tentokrát... A? kluci, jak se zdá, tak dávají cíle. Velmi dobře. A zdá se, že... Pete sundal Tekyho. Velmi dobře. Mrzí mě, že to nemám nahraný. Byl by to asi hezký zápas. Javo to prošel až k zemi a tahá ho podél naší základny. Zde je další 51. Rychle, kdo to je? Fošna. To je výborný pilot, vás upozorňuji. A zde je další 51. Myslím si, Javo, že je s tebou konečná. Protože už je tady pouze a jenom Shaity a ten nevím, kde je momentálně, tamhle proti němu. No, myslím si, že tohle to kluci vysloveně nezvládli, ale nevadí. Je to trénink, čili z toho se, jak se říká, mělo by se vzít ponaučení a v další následující hře by se mělo to zlepšit samozřejmě. Tak ještě se rychle podíváme na Shaityho, který prchnul nahoru a co má za výzbroj? No samozřejmě 4x20. Wow. Tak to jsem nepochopil, co to bylo. Ale bylo to nesmírně hezký. Tak bohužel Shaity už chytil. Pokud nemá hasičák, tak jak si skončí. Tak, hotovo 20. Gratulujeme Czech Airu k vítězství. Pěkný. Máme tady poslední bitvu, čtvrtou, zaměříme se zase na 190, ovšem pilotovanou tentokrát Mikem.
Mike má ještě ke všemu rakety, tyhle ty šílený bestie, to musí být docela zajímavý. A na to právě já jsem zvědavý. Oh, tak je, oh my god. No, tak je to o dva méně, ano. To není to pěkné, no, to se nedá nic dělat. Stále o jednoho? O jednoho, ano. Tak, nevadí, pojďme se zaměřit na Majka. Tyhle ty rakety, přiznám se, vůbec jsem je neskoušel. Docela mě to láká, protože vypadají teda, musím říct, velice hrůzostrašně. Uvidím jejich ničivou sílu, alespoň doufám. Moc bych si to přál, kdyby se Mike do něčeho trefil, i když, pardon, kluci z GVDIS, ale opravdu to je jenom profesionální zájem, abych viděl, jak to vlastně ty rakety tady v té hře budou fungovat. Tak, doufám, že se dostanu do nějakého opravdu dobrého kolotoče. Ty 190 jsou na to jak dělaný, že si vždycky přeletěj, něco postřelej, no a zase odletěj a znovu průlet. Uvidíme, jak to pojme pilot Mike na své 190. Mají velice hezky vyšperkovanou. Uvidíme, jak se mu zadaří. Tak, držíme palce všem, pochopitelně. Je to jenom trénink, ale stále je to o tom, kdo koho sundá. Taková ta správná rivalita tam asi musí pracovat. Takže pojďme se dívat a uvidíme. Tak GVDIS zcela jednoznačně útočí na cíle zeleného týmu. A ano, spojenecké velitelství je napadeno, ano. Zatím se to vyvíjí všelijak. Kluci z GVDIS mají 6 cílů. Teďkon už získali kluci z Czech Airu další, teď zase pro změnu. Zatím je to souboj bitevních letounů, obě dvě strany mají po dvou. Mrkneme se rychle a tady už vidím první letadlo a je to Steel James. Tak teď jsem zvědav na ty rakety, já teda doufám, že nějaké, ne. Steel James se vyhýbá, čili myslím si, že rakety v akci asi těžko uvidíme, no uvidíme. Nechme se překvapit, co Mike vymyslí. Wow! Rakety byly vystřeleny po Mikeovi, ovšem bouchly, tak. Schválně, na Blade, že by, raket, ne, taky ne, Blade se vyhýbá, čili bylo by to zbytečné, to je jasné. Zatím, jak se zdá, je to velice, teď jsem tady prohmátnul, sestřel, to mě mrzí. Tak, tamhle máme Oremuse, který uniká střemhlavým letem, ovšem následované třema pilotama z Czech Airu. Mike si vzal na paškal o Blade'a, teď přetahuje tamhle na Oremuse, střílí krátkýma dávkama, samozřejmě, ono zaměřit 190 není žádná legrace, obzvlášť 51, ne, protože ty se většinou kroutěj. Teď se naopak dostal pod palbu tamhle Java. Mike, doufám, že uteče rychlostí. Nevzdaluje se mu. Java určitě zaútočil s převýšením, ale odpoutal se Mike, dobře. Schválně, ale už zase má za zadkem pro změnu. A zase Java. Tak bohužel rakety neuvidíme, protože Mike zřejmě ano, podlehne. To mě hrozně mrzí. Sakryš. Tady máme standu. Tak, tady máme hráče jménem Fošna, tak jsem zvědav, Blade po něm střílí, oba dva mají stejné letouny, čili ta šance je tam na obou stranách víceméně stejná a teď záleží na každém pilotovi, jak se s tím popere. Tak pojďme se vychutnat souboj dvou stejných letounů v podání Blade'a a Fošny. Vidíte sami, že Blade mu visí za zadkem velmi dobře, pěkný, ano. Zde je vidět, že Fošna lítá na myš, protože s joystickem, no, je tam sice pokus, ale je to tak, čili je tam ten rozdíl.
že ten kopaný výkrut ve své podstatě ten hráč spíší moc neudělá. Blade je silně odhodlaný, koukám, fošnu sundat, protože za ním visí úplně maximální pěkou. Krásný sestřel a hned následoval další. Velice pěkně Matěj se trefil krásně do Cassiuse. Tak, teď se podívám ještě na Matěje, ale tak jsme toho moc neviděli, to mě mrzí. Škoda, tentokrát jsme sice byli uprostřed dění, bylo to pěkné, kluci z GVD i zaváleli. Musím se přiznat, že to bylo velice pěkný. A teďkon už jenom... Joe si hraje na stíhače se svým Illusionem 2 a standa, no samozřejmě, bohužel, jsou tady dva na dva, ale myslím si, že standa ani Yeti už to neovlivní, protože Joe, jak se zdá, je odlehčen už o nějakou tu bombu, nevím, jak je na tom standa, ale hou! Joe se srazil, nebo teď už jsem to neviděl, nevím, co se tam stalo, bylo to hezký. Tak, já doufám, že se vám to video líbilo, já se s vámi loučím, mně osobně se to líbilo, je to 2-2 tuším, čili velice inspirující. Děkuju obou dvou klanům, že mě umožnili to natáčet a já věřím, že se opět sejdeme při nějakém dalším natáčení nějakého tréninkového letu. Takže loučím se s váma, mějte se hezky, ahoj.